Krásný večer, vážení přátelé, a vítejte u oblíbených komentovaných večerních zpráv. Moc jsem se na vás těšil, ale dnes jsem si to mohl zkrátit procházkou a popovídat si s vámi. Je to vždycky velmi příjemné. Chtěl bych popřát k Mezinárodnímu dni žen všem ženám, dcerám, maminkám, vnučkám, babičkám, prababičkám a tak dále. Všechno nejlepší a abyste to s námi ještě vydrželi chvilinku, protože jste nedílnou součástí a velmi podstatnou našich každodenních životů a co bychom si bez vás počali. Přátelé, dnešní den byl velmi turbulentní, zasedání Senátu, kdy skutečně to sledovat, to je ostuda, vystoupení paní Mirky Němcové. To bylo něco hroznýho. Já nevím, jestli vůbec má smysl to ještě komentovat. Stále jednají v tuto chvíli, kdy natáčím, takže rezime ještě nevím, ale nedělám si žádné iluze, když ústavně právní výbor nedoporučil, protože to bylo protiústavní, to, co předvedla dolní komora vůči opozici, tak stejně si myslím, že to nakonec prohlasují, protože ty kidy, to se nedá jinak nazvat, ohledně toho, že se prohlubuje propast generací, no a kdo ji asi tak prohlubuje? No, prohlubujete ji vy, politici, svojí nezodpovědnou fiskální politikou a myslíte si, že ten děravý cedník státního rozpočtu zaslepíte 18 miliardami? To asi dost těžko. No, přátelé, plynovod Nord Stream poškodila proukrajinská skupina, naznačují důkazy ze Spojených států amerických. Teď ještě se k tomu přidali Norové, kteří řekli, že tam je nějaká plachetnice snad a že to taky teda poukazuje, že to jde na Ukrajinu a že to vlastně udělala diverzní skupina ukrajinská. Je to to samé, co se tvrdilo včera. Mně to už začíná přijít jako... Mně už to dávno připadá, že to je komické, nedůstojné a tak jako celá ta politika, celá tato epocha, kterou jednou nazvou historici a jsem na to moc zvědavý, jak se tohle bude jmenovat. Inflace v Maďarsku v únoru poprvé po více než roce klesla. Vypadá to, že i nadále bude klesat. Je to zatím nepatrný pokles z 25,7 na 25,4% bodu, ale tak aspoň nějaké světýlko na konci tunelu. Každopádně u nás stoupá, já jsem moc zvědavý na dubnová čísla za březen, ale když vidím ty krachující fabriky a ty prázdné obchoďáky v podstatě, tak si myslím, že to u nás bude mít spíše vzestupnou tendenci. Hodně bych se divil, kdyby ta čísla byla mírnější, ale myslím si, že budou nějakých 19,8 nebo 20,2% bodu. A to si ještě vezmeme, že to špatně počítáme, protože to se skutečně nepočítá s těmi stropy za elektřinu a s realitním trhem. Pokud bychom se tady o toho oprostili a nechali tam čistě jenom ten nákupní košík, tak si myslím, že jsme na 25% úplně stejně jako Maďaři. Ale to je tak, vždycky se poukazuje snadněji na někoho jiného, než si zamést vlastní prach. Gigafactory od Volkswagenu v České republice zatím nebude. Firmu odlákali pobídky ze Spojených států amerických, přátelé, a o to tady přece celou dobu jde. Když tady jde o likvidaci průmyslu Evropy. Evropa hrála prim průmyslový, co se týče automobilového průmyslu, co se týče baterií a tak dále. A samozřejmě ztrácíme dech, protože máme drahou energetiku a začínáme být velmi závislými právě na Spojených státech amerických. A to si Spojené státy americké přály. Takže pokud přijdeme i o tuto příležitost, tak přátelé, já si skutečně myslím, že tady nebude co moc pohledávat, protože zatím jsme byli montovnou Německa, ale byli jsme aspoň něco. Teďkon nebudeme ani tou montovnou Spojených států amerických, protože oni si to přetáhnou k ním. Zbytek tahá Čína a Indie a také některé ekonomiky. Nebojím se nazvat, že jsou tygry v Jižní Americe, protože
se tam nadechují po těch pádech, které mají za sebou a trošku se poučili a vědí, že bez levných komodit nejsou schopní konkurence. Takže u nás se tady pořád hrajeme na něco, s tím se pojí další zpráva. Ukrajinci brojí proti Top Gunu na Oscarech, tvrdí, že ho platil ruský oligarcha Dmitrij Rybolovlev. No tak, přátelé, tak jo, no tak to asi platil, no tak... Jako oni ty filmy jako mají vznikat z čeho? Ze vzduchu. Jako každý neumí mít takhle nataženou ruku a dostávat státní příspěvky a pobídky, tak jak se to děje tady u některých autorů, kteří v podstatě už na ničem jiném nejsou živi a pokud chcete dneska něco natočit, co má opravdu smysl, tak to prostě stojí peníze, občas se povede, že se udělá nízkorozpočtový film a ten potom vydělá majlant, ale to si naposledy pamatuji Záhadu z Blair Witch, která se točila na 16, ale jinak jako pochybuju o tom, že něco takového je dneska možné. No, dneska 15 aktivistů zablokovalo opět magistrálu, chtějí v Praze snížit rychlost na 30 km za hodinu. Já bych je bral klackem po hlavě, ono by je to přešlo. Jako, tohle to je neuvěřitelný, samozřejmě tomu se fandí v Praze, protože jsou tam piráti ve vládě Prahy, takže se tomu fandí. Není to prý protizákonem, tak nevím, jako, ale já tu 30 moc dobře znám z Vídně a přes celou Vídeň dneska jedete 2 hodiny minimálně, je to něco naprosto šíleného, kde jaký cyklista tam na vás cinká ze zvonku, je to úplně na palici a jak jsem jí miloval Vídeň, tak tam úplně nenávidím, když tam musím jet, protože se to prostě projíždět nedá. Takže skutečně vám to tak znechutí, že radši odstavíte hned na té první šelce žlutý odstavíte a jdete radši pěšky nebo městskou hromadnou dopravou. A to je vlastně ten cíl tady toho. Boris Johnson navrhl svého otce na šlechtický titul. Nehoráznost, kritizuje to opozice. Tak to je krásný, ne? Tak tatínek se usmívá, Boris Johnson se taky usmívá, tak z toho bude mít radost, no, tak bude mít šlechtický titul, tak taky asi něco dokázal v životě, ne? Tak já bych zase nebyl takovej škarohlíd, no. Tak, Vystrčil v Senátu. Jo. To jenom jsem si poznamenal jednu takovou, to byl jeho hovor kolem 15. hodiny, kdy teda šel k pultíku Krysařík jeden a seniori si koupí více. Pokud se novela schválí, průměrný reálný důchod se zvýší. Seniori si koupí více, než si koupí doposud, obhajoval vládní návrh na plénu šéf Senátu Miloš Vystrčil. No, ten je krásnej Tajvanec jeden. Česká pošta je na tom bídně. To můžu potvrdit teda, protože s těmi zásilkami to si fakt užívám. To musím říct, že to je něco jako neskutečného. A hrozí insolvence, je v mínusu přes 1,5 miliardy korun. Tak ať tam to generální ředitelstvo přestane brát 100 000 platy a 7 milionové odstupné a hned budou peníze. Musíte začít jako ryba smrdí od hlavy, vládo. Jo? Vy si tam pořád dosazujete nějaký ty zkušený manažery, senior manažery, top manažery a houby s octem, jako kradou tam všichni, ani poledne nedrží. No, vláda zvažuje vyšší zdanění chudých a střední třídy. Na bohaté nemá, ty nechá být, zatímco ve většině vyspělých zemí vlády řeší rychle postupující zadlužování zvyšováním daní příjmových skupin obyvatelstva, vláda Petra Fialy volí pro ozdravení veřejných financí opačný přístup. No samozřejmě, protože nám se to jako snáš bere, že jo. Tak to, proč bych to bral tamhle od bohatých, když si to můžu si to střední třídy a od těch nejchudších, protože ty se nemohou bránit, ne, samozřejmě. A když se náhodou budou bránit, tak je vyrazí z práce. To je teďkon taková jako novinka. Vážení přátelé, já bych vám chtěl popřát, abyste měl krásný zbytek večera, aby se vám všem moc dařilo, mě už se začíná plést jazyk a brzy ráno na viděnou, přátelé.